Diváci v těchto chvílích mohli vidět exkluzivní vystoupení ve Zbytinách v rámci setkání seniorů. Já mám teď před kamerou starostu Zbytin Pepu Furiše, aby vás všechny diváky pozval na akce, bohaté akce ve Zbytinách do konce roku. Pepo, co všechno se chystá? Tak nevím, jestli do slova bohaté, ale už tradiční, v podstatě se jedná o věci adventní nebo věci, které souvisí s Vánocemi a vůbec s těmi svátky, na který jsme na konci roku zvyklí. Takže začínáme, když opomenu dnešní akci setkání důchodců, tak začínáme mikulářskou vysvítkou, která je zcela v patronaci Sdružení dobrovolných hasičů Zbytiny. A zejména samozřejmě dámy z tohoto sdružení nebo sboru připravují pro ty děti různé hry, soutěže a samozřejmě celkově tu kulisu už uměli krásně ovonět, navonět, připravit tak, aby byla zajímavá. Takže se asi bude na co těšit. A sice je to v sobotu 3.12. od 15 hodin v sále kulturního domu, tak jak jsme zvyklí. Přijde Mikuláš? Samozřejmě přijde i čet, přijde Mikuláš, možná přijde i kouzelník. Tak, další akce? Další akce je zase opět standardní, je to rozsvícení vánočního stromu na školní zahradě ve Zbytinách, která je vždycky tradičně už dneska u nás spojena s akcí Česko zpívá koledy, kde vlastně de facto na této zahradě proběhne, jak jsem řekl, rozsvícení stromečku, vystoupení základní školy a naší dětské skupiny Zbytiny a samozřejmě zbytinské baby opět budou připraveny se svými koledami, které jsou už definovány řadu let. A další akce, tohle to bude 7.12. pardon, to bude 7.12. od 17.30, od 18. se již tam standardně bude zpívat nějaká ta koleda. Tak, další akce v řadě bude adventní koncert v kostele svatého Víta, který je v režii České písně. V jeho rukách se ocitne i naše základní škola a společně předvedou krásné věci v našem kostele, v kostele svatého Víta ve Zbytinách. A poslední věc v letošním roce bude takzvaný předsilvestr, nebo chceme-li předsilvestrovská zábava, která bude v pátek 30.12. od 8 hodin. Je to vždycky, se snažíme dělat den nebo dva dny před silvestrem samotným. Já tam po ty cuchu viděl pyžamo. Přijde Pepa jo. V pyžamu? No, tak Pepa nevím, jestli přijde v pyžamu, nicméně holky si vymysleli téma v pyžamu nebo pyžamovka nebo pyžamové party, nebo já už tak nějak v tom je to není. Zkrátka, všichni, kdo přijdou v pyžamu, budou víc vítáni, než ti, co přijdou klasicky. Tak, a já pro velký úspěch zopakuji kousek vystoupení z dnešního setkání seniorů. Byl jsi překvapen, věděl jsi o tom? Tušil jsem, něco se trénovalo, neviděl jsem ani jeden trénink, ani jednu, jako neměl jsem ani potuchy o tom, co se tam vlastně bude dít. Musím říct, že mě opět milé překvapila děvčata, protože fakt to bylo dobře připravený, bylo to hezký, měl to náboj a já myslím, že to potěšilo právě naše dědečky a babičky a vůbec všechny, kteří se na to podívali. Fakt super děvčata, za to jim patří velký dík.